na kolotoči všedních dnů, pátek střídá svátek. Každý o svém nebi sní, v hlavě někdy zmatek. Tak potkáváme svět a lidi v něm, někdo je zklamán, někdo oslněn. Vzhůru zvedá tvář a čeká posly dobrých zpráv. Vzhůru zvedáš tvář a čekáš posly dobrých zpráv. Vzhůru zvedám tvář a čekám posly dobrých zpráv. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem v Salesiánském divadle v Praze Kobylisích. Dobrý večer vám všem televizním divákům při sledování televize Noé, televize dobrých zpráv. Vítáme vás u dalšího pokračování našeho pořadu Jak potkávat svět, do kterého si zveme nejrůznější osobnosti. A dnešním hostem je hudebník. A je to člověk s neobyčejně širokým hudebním záběrem. Je to bubeník, je to dirigent, je to skladatel. A jak někdo trefně napsal, je to jazzman s polkou v krvi. Dovolte, abych přivítal pana Josefa Vejvodu. Dobrý večer. Pepo, moc tě vítám, ať se ti to líbí. Vem u nás místo. Tak, milí kamaráde, to jméno Vejvoda musí být všem nějak povědomé. Zkusme si jednoho z Vejvodů připomenout zvukovým záznamem. A kdyby náhodou ještě někdo nevěděl, o kterého z Vejvodů jde, tak tu máme ještě jednu kratičkou ukázku. Ano. Jak Pepa správně ukazuje, ten potlesk patří skutečně tatínkovi Jaromíru Vejvodovi. A Josef Vejvoda se narodil jako třetí nejmladší ze synů. Pepo, každého napadne asi v našem pořadu, jak ty si potkával svět, jak to bylo u vás doma, jak tebe ovlivnil tatínek, to musel být obrovský vliv. Jak to bylo u vás doma, od dětství? Já jsem prožíval dětství ve Vraném nad Vltavou, kde jsme bydleli u strýce Eduarda. A jako kluk jsem prožíval normální dětství, ale táta mě dal do hudební školy nejdříve na piano, potom na housle. A tajně doufal, že ze mě bude muzikant, protože mý bráchové, Jaromír a Jiří, hudbu pověsili na hřebík, tak možná tajně si přál, abych já ještě hudby pokračoval. Ale tatínek v té době byl zaměstnaný v ČKD v Modřanech a jezdíval každý den ráno v 5 a vracíval se kolem 3 hodiny domů. A já, když jsem měl po normální škole, tak jsem si zahrál s klukama fotbal, když jsem slyšel houkat vlak. Běžel jsem rychle domů, rozestavil jsem noty a dělal jsem, že cvičím. Když tatínek přišel domů a viděl, jak jsem spocený, tak mi jednou vlepil a říká, no tak tohle určitě nemáš z toho, že jsi cvičil a příště mi nelži.
ale hudby mě samozřejmě ved a já jsem byl rád, že mimo toho piana a houslí jsem sám začal loudit, že bych chtěl hrát na bicí nástroje. A tatínek toho trošku využil, když už jsem trochu něco uměl, tak pohostinsky dirigoval, nebo spíš radil kapele, která se jmenovala Zbraslavanka. A říkal, hele, na 1. máje bude Zbraslavanka hrát do průvodu a ty už trošku umíš na ten malej bobínek, tak by si směl zahrát. Kolik ti bylo let? 12 přibližně. A tak jsem říkal, no to je ale voříšek to, hrát na malý bubínek je těžký, ale hrát do pochodu na malý bubínek je ještě 10x těžší. A to jsem musel někde natrénovat. Tak jsem chodil ve Vraném kolem baráku, hrál jsem na bubínek a pochodoval jsem. No lidi si ťukali na čelo, říkal jsem se zbláznil, co to je za blbost. Nicméně jsem to natrénoval, musel jsem se naučit anšlák. Anšlák je 8-taktové avízo, které se musí vždycky před každou skladbou zahrát, tak aby muzikanti se přestali bavit, soustředili se na to, že po 8-taktech... Aby měli tempo, ale začali po 8-taktech hrát do pochodu. Já jsem tenkrát za to vystoupení dostal 1. honorář, 25 korun. To byly časy. Prosím tě... Jsem si uvědomil, že ty jsi ročník, my pánové si věk můžeme prozrazovat, ty jsi ročník 1945. Nicméně sláva skladeb tvého tatínka, ta už zářila za první republiky a tou nejslavnější, to bezesporu je právě ta Škoda lásky. Já bych rád, jestli se můžeme pověnovat teď chviličku téhleté písničce. Určitě. Ona původně vznikla jako modřanská polka bez textu. Já udělám malou předehru za volením. Můžu? Určitě, určitě. No, tatínek převzal po svém otci v roce 1926 kapelu. A když se podíval na ten repertoár, tak říkal, no, já bych nechtěl hrát to, co táta, a mně se to zdá málo, a já něco zkusím napsat. Sednul za piano, a za nedlouho měl na stole písničku, kterou nazval Modřanská polka. Tu napsal a hrával jí v okolí. Teďka na bálek se to někomu líbilo, tak řekli, je, co jste to hrál, pane Vývora, to bylo dobrý, dejte nám to obsat. Na začátku mu říkal, ne chlapci, to je moje písnička, to nikomu obsat nedá. Pak zjistil, že to je docela dobrý, když to hraje ještě někdo jiný, ale když se to tak začalo hodně hrát a zajímali se muzikanti o to, tak se ptali ve vydavatelství, kde se ta písnička dá koupit. A chytře toho využila paní Hofmanová, to byla vdova po Hofmanovi a měla super nakladatelství, která vydávala skvělé písničky a napsala tátovi dopis. Přineste mi prosím vás tuhle písničku, úpravě pro smyčcovou a dechovou kapelu a já bych to ráda vydala. Čili v 27. roce tatínek tu písničku napsal, ale 7 let se hrála bez textu jako modřanská polka. A pak ji otextoval? Když přišla k týdle dámě, tak tam měla kamaráda pana Vaška Zemana, ten napsal text a od této chvíle se skladba jmenovala Škoda lásky. Paní Hofmanová byla velmi šikovná nakladatelka, nejdřív vydala tu skladbu pro Československo, měla ale filiálky po celé Evropě. A tak se začala šířit, ale největší boom nastal, když prodala subnakladatelskou smlouvu do Ameriky vydavatelství Shapiro Bernstein. A tento pán proto udělal hodně moc, protože začali tuhle písničku hrát Glenn Miller, Harry James, Benny Goodman, Andrew Sisters. Tu možná si můžeme za chvilinku pustit. Dobře, Andrew dobře. Sisters. Dobře. Pojďme k ukázkám. Cheer!
Výborně, tak no. To byly... Já bych tomu dodal, že v Americe udělali geniální text dva pánové, Lou Brown a Vladimír Tim, napsali text, písničku nazvali Beer Barrel Polka. A v refrénu se zpívá Roll out the bell a ti, kteří znají anglicky, tak je písnička Vivalte Sudy, která se i používá tento název i u nás. Pomohli i tím, že udělali malinkou úpravu v melodii, což táta se moc nezlobil, ale když se zpíváte českou verzi Škoda lásky, mm-hmm. tak končí ta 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 ta. Ano. Americká ta da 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 di da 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 ta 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 ti ta. I ten závěr jasně. Mohutnej. Mm-hmm. A samozřejmě tuhle skladbu si oblíbilo mnoho lidí, mimo jiné slavný harmonikář Will Graham. Nahrál tu písničku na harmoniku se svým orchestrem. Věřte nebo nevěřte, v roce 1938 vyhrál nebo měl druhé místo v americké hitparádě a s touhle deskou byla to nejprodávanější deska na světě. Prodala se víc než 1 000 000 desek. Můžeme si pustit... Kratičkou ukázku. Když se nad tím člověk zamyslí, ta píseň sama o sobě má v sobě tři naprosto nosné motivy. Teď nechceme dělat muzikologický rozbor, ale dnes by možná na každý z těch motivů někdo udělal celou písničku. Taberap tap, taberap tap, to je prostě úžasný motiv. A nebo ta da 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 da, a nebo pak samozřejmě Škoda lásky, to jsou úžasné motivy, možná ale proto. Ale to si zapomněl na bass figuru. Ale ta byla až později, přece ty první nahrávky. To je zajímavý. Já mám doma nahrávku od Benešovy dechové hudby, kterou natočili v roce 1928, ale to tatínek neměl ještě napsanou bass figuru, kterou možná znáte, ale kdo má nahrávku Škoda lásky z roku 1928, tak má raritu velikou, protože tam chybí veliký a slavný díl, ta bass figura, kterou tatínek napsal až v roce 1929. To bylo jen tak. Přesně to zpíváš. Takže člověka napadne asi, když se to ve 30. letech stalo takovým hitem, to jste asi museli být bohatí. No, posuď sám. Tatínek v roce 1948 sebrali nám dvě hospody. Člověk, který napíše písničku, která obletěla celý svět si zpíval, šel dělat skladníka do fabriky, to myslím, že není úplně normální. Maminka dělala v čokoládovách v kantýně. Já si nechci stěžovat, že bychom byli chudí nebo neměli peníze, ale ukaž mi na světě někoho, kdo napíše hit, který zpívá celý svět a pak jde dělat skladníka do fabriky, je to normální? No není, no tak ale byl 48. rok normální, no. Ne. No bychom mohli diskutovat, samozřejmě, ale tatínek šel do fabriky, vzali mu licenci, přestala existovat jakýmsi způsobem kapela, ale písnička Škoda lásky si žila dál svým životem. Určitě. My tu máme ještě pár některých i docela kuriozních ukázek, tak já bych možná poprosil o tu, kterou hraje Valentin Liberace v Americe a už to dostává úplně jiný takový americký... Ale to byl velice slavný klavírista, showman, experimentátor, herec. Podívejte. Thank you.
Tak to byla další ukázka. Máme tu ještě další a to už se, tady už ta píseň nabývá další a nové významy, protože to je z let válečných. Tak jestli chceš k tomu, odkud byly tyto, nebo jsou tyto ukázky, které teď uvidíme, uslyšíme? No až je uslyšíme, to já možná řeknu ještě později po ukázce, ale chtěl bych říct, že možná, že mnozí vědí, že Škoda lásky Rosamunde Birbara Polka se stala jakousi hymnou spojeneckých armád. A generál Eisenhower přijel po válce do Prahy a tatínkovi osobně poděkoval. Já to vím jenom proto, že Jiří Traxler v rozhovoru do rozhlasu nejmenovaného tuhle historii vyprávěl, tak to o něčem svědčí. Pusťme si ukázku. Z válečných let. The tune became a popular anthem for Allied soldiers. It was sung on the front line. And it also welcomed the forces home. To je zajímavý, protože jednou mi z BBC zavolali, že by chtěli natočit o písnici Škoda lásky, přijela televize anglická a sešli jsme se v hospůdce Škoda lásky a tenhle pán, který tam mluvil, tak uměl na harmoniku, tak nejdřív zahrál Škoda lásky na harmoniku a pak jsme pohovořili o všem možném, tak Škoda lásky se dostala i do BBC a já jsem měl tu možnost ji okomentovat v angličtině, i když angličtina není úplně nejlepší. Lépe jsem to uměl v němčině. Pro německou televizi ARD jsem to zvládnul lepší. No, každopádně my jsme se teď trošku posunuli v čase. Ty jsi zmínil restauraci Škoda lásky. A to bylo vlastně až po smrti tatínka, když jsi, tatínek zemřel v roce 1988, takže on se listopadu 89 nedožil. Ale po jeho smrti ty se začal, a já si to dobře pamatuju, my jsme v té době spolu často hrávali s Emilem Vyklickým a já si vzpomínám, že ty jsi žil tenkrát tématem Škoda lásky. Ať už to byla restaurace Škoda lásky, ať už to byly nejrůznější interpretace a podoby této písně. Takže v té vaší restauraci, kterou si obnovil a nazval Škoda lásky, tam se vystřídala spousta nejrůznějších hostů. A myslím, že toho uvedení nebo křtu této se zúčastnil pan generál Feitl a další významní hosté. Ale mezi těmi syn Karla Hašlera si vzpomínal, že tam byl. Taky no, v roce 63 my jsme dostali v restituci ten dům na Zbraslavském náměstí zpátky a přemýšleli jsme s bráchama, co tam udělat a řekli jsme, hospůdka tam kdysi byla, tak tam bude zase, ale nebude se jmenovat Na růžku, ale Škoda lásky. A Škoda lásky visí po všech stranách různými názvy Rosamunde, Birbal, Polka, Rosamunde, Šejhaj, Rozy, jak se ty různé názvy ve světě Škoda lásky jmenují. A kamarádil jsem, protože jsem křtil předtím krátce desku, kterou jsem natočil a byl jsem osobně velice dobrým přítelem s generálem Feitlem a on o Škoda lásky uměl hodiny vyprávět, co zažil ve válce s touhle písničkou. Tak jsem ho poprosil, jestli by nepokřtil i otevření hospůdky Škoda lásky, on to udělal. No a pak, když Škoda lásky vznikla, tak jsme řekli, jaký vyzdobíme a měli jsme mnoho ceností, které jsme tam vystavili, ale k těm se dostaneme. Ty se ptal ale na hosty. Koho jsi jmenoval prvního? No tak já si myslím, že tvá podoba, bylo by zajímavé zkoumat, komu je Josef Vévoda podobný. My tam máme jednu fotku, na které je Sean Connery, jeden z hostů vaší restaurace a pan Josef Vévoda. No, který je který? Ne, tak já to dovysvětlím. Tak první zmínka o tom, že jsem podobný Sean Connerymu,
jsem zjistil v roce 2002, když jsem měl tu čest dirigovat v Carnegie Hall, ale k tomu se později dostaneme. Sean Connery byl v Česku, Československu, v Česku už a natáčel nějaký film a měl přijet do Karlových Varů. A jeho hostesku nepozvali a on na trus řekl, já do Karlů nepojedeme, proč tě nepozvali. A v novinách bylo napsáno, Sean Connery onemocněl, nepřijede do Varů. Ale bylo to jinak. Hosteska mu říká, co budeme dělat teda, nebo Sean Connery se ptá, co budeme dělat, když nejdeme do Varu. A hosteska říká, a znáš tu písničku Roll Out Bell? A on ji začal zpívat. A on říká, já vím, kdo ji napsal. Půjdeme do toho domu, kde ji ten pan Vejvoda napsal a tam si přečteš mnoho zajímavostí, protože tam je stálá výstava o písnice Škoda lásky a o tatínkově životě. Čili Sean Connery přijel do hospody, najed se, zapsal do pamětní knihy krásný zápis, brácha mi to zavolal, já jsem tam okamžitě letěl, vzal jsem to, naskenoval jsem to a moc dobře jsem udělal, protože tu knihu druhý den někdo ukradl. Ale já mám ten jeho zápis. Ale stejně taky mě přišla zábavná ta historka s tím Hans Dietrich Genscherem, tehdejším ministrem zahraničních věcí Německa, který tvrdil a vsadil se s panem Josefem Vejvodou, že to je typická německá, původně německá píseň. No já jsem stočil pro ARD, pro televizní německou celý hodinu a půl pořad, nejenom o Škoda lásky, ale mnoho jiných věcí a vystupoval tam a spousta věcí tam pronášel ministr zahraničních věcí, tak jsem toho využil a říkám, pane ministře, vy jste byl v Československu, nevím, v kterém roce a tenkrát už jste se vsadil poprvé, že Rosamunde je německá písnička, tak já bych vám to rád připomněl. Vyndal jsem svoje CDčko, který je německy namluvený, lépe řečeno, v každé skladbě mluvím asi 20 vteřin o tatínkově životě a o Škoda lásky a dal jsem mu to a on se omlouval, říká, teď už to vím, teď už to vím. Já jsem to mezi tím alespoň takto ukázal, právě tu fotku s panem Genscherem a já si myslím, že když si ukážeme stejně tak původní rukopis, který je krásným rukopisem tatínka, tak to bude taková přihrávka na další ukázku, protože ta už se bude vztahovat panu George Bushovi staršímu. Takže nejdřív kratička ukázka původní partitury. Tak takhle psal pan Vejvoda, Jaromír Vejvoda. Já bych řekl, že psal nádherně. Já taky. Já tak psát neumím. Já jsem to nikdy nedokázal. Učil mě to, pohlavkoval mě, říkal mi, jak se to má dělat, ale když to nemáš v ruce, to se moc naučit. Už píšem na počítači. Ne, no. My jsme už spárkantělí. Ale pokud jsi zmínil Škoda lásky a rukopis, tak já mám takovou příhodu, kterou bych vám docela rád řekl, je skoro neuvěřitelná. Po revoluci měl do Prahy přijet George Bush senior. Václav Havel poprosil mě, Káju Růžičku, Jirku Stivína, Frantu Uhlíře, jestli bychom panu prezidentovi nezahráli na slavnostní večeři. To jsme rádi přijali. Když jsme přijeli, tak před koncertem za náma George Bush přišel, představil se, my jsme se mu představili. Byl neuvěřitelně kamarádský, když jsme dohráli, přišel, všem poděkoval. A to jsem u českých politiků nikdy nezažil. A když tohle dělal americký prezident, tak jsem říkal, to ještě musí mít nějaké pokračování. A rozhodl jsem se, že Bushovi napíšu dopis. Ale to není vzít dopis, hodit do schránky. To prostě má svoje pravidla a jsem je musel dodržet. Musel jsem vyplnit několik formulářů, proč píšu americkému prezidentovi, co mu posílám, ale to jsem všechno rád splnil. Protože do toho dopisu jsem přidal tento rukopis písničky Škoda lásky a tatínkovou fotku. A byl jsem velice mile překvapen,
Když za krátkou dobu přišla z Bílého domu odpověď, zazvonil pošťák a říká, pojďte dolů, máte tady dopis z Bílého domu. Jsem říkal, to je nějaký forne. Ne, máte tady dopis z Bílého domu, pojďte mi to podepsat. Tak jsem převzal dopis, ve kterém George Bush napsal přibližně, Barbara a já děkujeme za krásný koncert, který jste nám v Praze zahráli. Rukopis vašeho tatínka a fotku vašeho tatínka navždy vystavíme George Bush prezidentské knihovně. Podepsán George Bush. No a stejně tak zajímavý je příběh, jak se tato píseň stala budíčkem amerických astronautů a k tomu máme další fotku. No to je taky neuvěřitelná příhoda. Na počest tatínka jsme udělali na Zbraslavi mezinárodní festival, který jsme nazvali Vejvodova Zbraslav. Hrajeme tam vždycky, nebo je tam soutěž o nejlepší interpretaci některých z tatínkových skladeb. Táta jich napsal víc než 80, tak máme jich 20 odehraných, tak 60 ještě bychom měli odehrát. Tak, ale proč to povídám? Na ten první festival přijel z Ameriky pán, který se jmenoval Gene Hackman a říkal, kde jsou ty Vejvodovy tady, já jim chci něco říct. Sed si s nám ke stolu a říká, hele, víš to, že jsme písničkou Škoda lásky, Beer Barrel Polka, budili astronauty na raketoplánu STS-70 v roce 95. A já jsem říkal, ty kecáš, to nemůže být pravda. Nevěříš? Šel do Ameriky, řekl to tomu astronautovi Don Tomasovi, je tam ten obrázek. A jestli umíte číst, jakože určitě jo, tak přibližně je tam napsáno, Josefe, děkujeme za krásné buzení písničkou tvého otce, tak není to bomba. No je. No. Tak, nicméně pojďme k dalším ukázkám a jenom velmi stručně si připomeňme, že ty ses zúčastnil mnoha velmi významných událostí kulturních, ale možná i kulturně společenských, politických. Ku příkladu, když si dirigoval 1700 hudebníků u příležitosti uvedení Škoda lásky, u příležitosti vstupu do EU. To bylo v roce 2004. No, to musí být zážitek. Já myslím, že to už se nikdy nemůže zopakovat. Dirigovat 1700 muzikantů se stalo proto, že v Chebu je každý druhý rok festival, který se jmenuje FIJO a při příležitosti vstupu do Unie opravdu se sešlo 1700 muzikantů a mě zvolili prezidentem toho festivalu a poprosili mě, jestli bych já neoddirigoval evropskou hymnu. Ale jestli někdo jste zažil dirigování na frajplace, na vzduchu, tak to je velký oříšek, protože ty lidi, kteří jsou u vás, tak ty hrajou podle vás, ty, kteří jsou o 100 metrů hrát, ty už hrajou o půl vteřiny dál, ty, kteří jsou o 200 metrů dál, ty už hrajou o vteřinu dál. Aby jsme tohle zesynchronizovali, tak muselo by asi 5 dirigentů, aby dirigovali stejně jako já, aby i v ten poslední na tom náměstí chebském, které je strašně dlouhý, aby jsme opravdu hráli ve stejném tempu a spolu. Byl to oříšek, ale povedlo se to a byl to neuvěřitelný zážitek. A stejně tak si myslím, že obrovským zážitkem muselo být dirigovat v Carnegie Hall. Tak k tomu je, máme taky fotky. To je pravda, no. Tak to se událo tak, že v roce 2002 si někdo vzpomněl, že tatínek by měl z té výročí narození a v Americe písničku Škoda lásky určitě všichni dobře znají a uspořádali koncert, který byl věnovaný hasičům a policajtům a hrála to hudba Hradní stráže. Mě pozvali jako hostujícího dirigenta a já jsem s mojí ženou Květuškou seděl v první řadě, koncert probíhal, hovořili američtí senátoři a krátce před koncem jsem měl přijít na řadu já, ale nebyl vytištěný program.
Mezi tím můžou posunout další fotky, protože těch máme, ano, to je plakát. No tohle je plakát Carnegie Hall, kde já jsem před ním. No tady jsi za pultem, ale tady jo, pozor, to je ono, to chci říct právě. Místo k dirigentskému pultu jsem šel k tomu řečnickému, protože to bylo připravené pro ty senátory. A řekl jsem, jak se jmenuju, řekl jsem, kdo byl můj tatínek, že napsal písničku Škoda lásky pro ně, Roll Out Bell, Beer Barrel Polka. A řekl jsem, dámy a pánové, tu písničku má ve své prezidentské knihovně George Bush. Se smáli a nevěřili. Jsem sáhl do kapsy, vytáhl jsem ten dopis, který jsem dostal od toho Bushe, přečetl jsem to v Carnegie Hall, najednou bylo veliký úctivo. Zahrál jsem českou verzi Škoda lásky, měl jsem z Prahy připravenou americkou verzi. Zažil jsem v Carnegie Hall potlesk ve stoje a do nebíčka jsem tátovi říkal, táto, to je dárek ke stému výročí narození. A tak to bychom mohli samozřejmě pokračovat dál a dál, ale alespoň jedinou ukázkou. Si připomeňme, jak vlastně, jak si píseň, energii, kterou před 100 a více lety tatínek vypustil do světa, jak si dál potom žije svým vlastním životem. A vlastně jenom jednou ukázkou se dotkneme německy mluvících národů, kde ta píseň žije pod názvem Rosamunde, jako dívčího jména, jestli to říkám zpátky. A tady je to v podání německém. André Rie. Tak, možná alespoň kousek. Ale kousíček, ne. Nevím. Nicméně, vraťme se. André je jeden z nejslavnějších orchestrů, na něj chodí 10 000 lidí. Kdo to někdy neviděl, tak je to neuvěřitelný show, který stojí 100 miliony, ale André Rie je naprostá jednička v Evropě, co on s hudbou dokáže. A je milé, že zařadí i tatínkovou půsničku. To bude jiné, když jsme to viděli, jak to ty lidi baví a jak je to oslovuje. Vraťme se k poslední, v poslední ukázce Domů hezky. Poslechněme si Škoda lásky, jaký hraje salonní orchestr Josefa Vejvody, který zde přítomný Josefek Pepa založil. A... Jazzman s polkou v krvi. Tak, ano, jazzman. Josef Vejvoda. Tak, milí kamaráde, ale ty seš tu o toho jako sám za sebe, jako hudebník, který vlastně tomu vlivu tatínka vzdoroval až tak, že když jsi šel na konzervatoř, už si inklinoval k jazzu a hrál si jazz. Ale s tou konzervatoří to nebylo tak jednoduché. Oni tě, tak jak tatínkovi sebrali licenci, tak tobě vlastně z těch důvodů nepovolili tu konzervatoř. No já jsem v roce 59 chtěl jít na konzervatoř, ale uliční výbor mi to nedoporučil. Čili já jsem podobně jako můj tatínek o 9 let později šel místo na konzervatoř do fabriky, dělal jsem zámečníka v modřanských strojírnách. Ale já si nestěžuju, naučil jsem se pár věcí, které se mi v životě hodí. A na konzervatoř jsem se dostal o 2 roky později, protože tatínek žádnou kapelu neměl, tu rozpustil v roce 48,
Neměl jsem co převzít, tak jsem měl to prostředí kolem sebe velice jazzové a začal jsem hrát jazz. První jazzové vystoupení jsem hrál v roce 1963 s Jirkou Stivínem v divadle Na zábradlí s kapelou Jazztet. V roce 67 mě přizval ke spolupráci Karel Velebný. V roce 72 mě požádali páni dirigenti z tanečního a jazzového orchestru, jestli bych šel bubnovat. Potom mě přizval ke spolupráci Emil Viklický, Jiří Stivín a mnoho zahraničních skvělých amerických muzikantů jako Benny Bailey, Joe Newman, Sonny Costanzo. Jednou větou se u něj zastavím, když přijel do Prahy americký trombonista. Vybírali jsme spolu písničky, já jsem mu nabídl dvě písničky a potěšilo mě, že si vybral z mých skladeb skladbu, která se jmenuje Pro Zuzanku a Monika, což jsou moje dcery. A je to na desce nahraný. Těch solistů bylo mnohem, mnohem víc, ale nevím, jestli máme tolik času. Já bych rád, abychom se dostali k další hudební ukázce. Ty jsi v roce 1998 založil Josef Vejvoda Trio, kde si realizuješ své projekty, které možná vycházejí z jazzu, ale už směřují, bych řekl, k vážné hudbě. A tady bych rád upozornil na ten fenomén neskutečné, bych řekl, hudební, ale možná i lidské tolerance u mého kamaráda Pepi Vejvody, který v jedné mozkové sféře má dechovku po tátovi, proto ten jazzman s polkou v krvi, ve druhé má jazz, ve třetí má vážnou hudbu nebo soudobou vážnou hudbu. Tak tedy následující ukázka, která se jmenuje Samba Allegro, je v podání už tvého tria, tak můžeme poprosit. Ale přizvali jsme ještě další hosty. Ano, ano. Přizvali jsme skvělého houslistu Stano Paloucha. Skvělý, ano. Cymbalistu. Jak se jmenuje? Marcel Komendant. Z Moldávie. Geniální mistr světa na cymbal, ale jazz. A Petr ještě je tam Petr Král, s kterým já jsem hrával dlouhá léta v rozhlasovém orchestru, tak tyhle pánové nám ještě pomáhli. Mimo mého tria jsou tam tyto solisté. No a v tvém triu je Krištof Marek, dirigent, skladatel, klavírista, Ondřej Steinocher, kontrabas. Tak. No a jeho maličkost, pan Vejvoda. Během ukázky sem doputovali první dotazy, tak ke kterým se dostaneme. Chtěl jste vždy dělat hudbu? No, tatínek mě přihlásil do hudební školy, tak piano, housle, ale s těma já jsem skoro nikdy veřejně na piano nebo na housle nevystoupil, ale buben mě lákal a to se mi chtělo hrát na veřejnosti a proto jako jazzman jsem nejvíc toho odehrál na bicí nástroje a natočil jsem mnoho desek, ale byl jsem do určité doby až do roku 1998 sideman, čili
doprovazeč. V té době jsem si řekl, měl bys taky udělat něco na svý triko, tam jsem založil to trio a to jsem zapojil do mnoha projektů, nejenom jako trio, ale zapojil jsem ho do symfonické hudby a vzniklo několik zajímavých skladeb. Jedna z prvních bude, ale k té se dostaneme, s Pavlem Šporclem. Ano, k té se dostaneme, výborně. Já jenom ještě tady dotaz, kterým se malinko vrátíme. Vystupoval jste někdy se svým tatínkem na stejném pódiu? No jasně, pozor, poprvé to bylo v České televizi v době, když ještě byla v plenkách, tak myslím si, že to mohlo být tak rok 58. Přišli za tatínkem a říká, pane Vejvodo, my bychom chtěli, abyste nám zahrál na Silvestra. On říká, já už nemám ale kapelu. No tak to nějak sestavte, ale zahrajte v televizi na Silvestra. Tak táta sehnal dohromady kapelu, vymyslel repertoár a říká, Pepičku, ty televizi by si s nám měl zahrát. Já jsem říkal, fakt, a co? No hraješ na xylofon takovou mazurku s orchestrem a to by bylo na ten silvestrovský pořad úplně přesně ono. Tak já jsem hrál v televizi s tátou v roce 58, televizi na Žižkově, na Balkáně se to točilo, kdo studio mělo, tenkrát televizi měla svoje studio. Měl jsem z toho samozřejmě trošku nervy, protože hrát živě je náročný, ale hrát v televizi živý přenos je velice stresující, ale dopadlo to velmi dobře. Škoda, že tenkrát nebyl televizní záznam. Mohli jsme si to pustit. Tak, ale ty jsi mi připomněl, ano. Zcela záměrně pro, bych řekl, charakteristiku našeho dnešního hosta jsme vybrali ukázku stejné skladby Samba Allegro, ale úplně v jiném aranžmá a to je to, co charakterizuje taky Pepu Vejvodu, protože jsem říkal, v tom mozku má několik těch škatulek či přihrádek. A jak to děláš, že to propojíš, šáhneš tam, nebo ptám se moc, tvůrčí proces je nepopsatelný, nezdělitelný. Ale já se dostanu potom, jestli přijdeme k panu Šporclovi, tak celý tohle vysvětlím na té další skladbě některý. Teďka stejná skladba, ale jiné aranžmá. Tak, přesně tak. Měl speciálně naladěnou píšťalku. No, jsem objevil, že v Brazílii existuje třítónová píšťalka, která se říká Samba Whistle a ta hra je jenom v jedné tónině, čili tu skladbu jsem musel přizpůsobit té tónie, udělat jí tam prostor a napsat jí takovej part, aby se to do té skladby hodilo. A tady myslím, že se to hodilo celé dobře. A já vím, že tato ukázka je ze skladby, která má název, celý název je Brazilian Pearl Jubilé. To si no, psala k nějaké rád, příležitosti. No určitě. My jsme byli s mojí ženou Květuškou v Brazílii a slavili jsme 30. výročí svatby. A 30. výročí je perlová, proto je název Brazilian Pearl Jubilé. Je to oslava naší svatby, kterou jsme s Květuškou oslavili v Bratislavě. Brazílii. V Bratislavě jsme hráli jindy a s jiným panem.
Josef Vejvoda, skladatel napříč žánry. Jak se vlastně, jak vznikla skladba třeba už pro zmíněného Pavla Šporcla? No, to je zajímavé. Jak jsem se zmínil před chvílí, hrál jsem s vynikajícím trumpetistou Bennym Baileym a na ten koncert v Praze přišel tenkrát Pavel Šporcle. Já jsem si dal skleničku, možná dvě, a říkám, pane Šporcle, co kdybych vám něco napsal? Říkal, no, tak napište, no. Tak. Ale rok jsem pracoval, po roce jsem mu zavolal, říkám, pane Šporcle, mám tady skladbičku Novelty koncertu, nechcete se na to podívat? Přišel k nám, podíval si to, prohlíd si to a říká, hele, to je dobrý, teďka budeme mít turné, nahlaš to panu řediteli a to budeme hrát, mně se to líbí. Zavolal mi pan ředitel Dietz z Teplické filharmonie, ptal se, jak se jmenuje ta vaše skladba. Já jsem říkal, Novelty koncerto, a chtěl pověsit. Já jsem říkal, počkejte, ještě ne. A nemůžete zahrát na tom turné ještě něco z mé opera? A říká, jo, proč ne, tak mi řekněte názvy. Já je tady dneska nemám. Já vám zavolám zítra. Přes noc jsem si vymyslel názvy dalších třech skladeb. Ty jsem mu nahlásil, on je dal na plakát a já je neměl napsaný. Ale stihl jsem je a první turné bylo 12 koncertů. Pavel Šporcl mi hrál na prvním turné 12krát koncert pro housle s názvem Novelty koncerto. Pak bylo další za 5 let turné, kde hrál zase Novelty koncert, čili v současné době, když interpret zahraje 22krát soudobou skladbu, je nezvyklé a já Pavlovi děkuju. A my si poslechněme ukázku druhou větu Lento, nebo část alespoň, z Novelty koncerto za doprovodu Filharmonie Brno. Pavel Šporcl, Josef Vejvoda, Filharmonie Brno. Děkuji. Jak je to pocit si to takto poslouchat? No, je to neuvěřitelný, protože já bych, ale mě můj tatínek by nikdy v životě neřekl, že já se stanu skladatelem. Ale než zemřel, jednou mi říkal, ty bys chtěl napsat nějakou písničku, nezapomeň, že hudba by měla mít melodii, dynamiku a rytmus. A mockrát jsem se při skladbě nových skladeb na něj vzpomněl a snažím se to dodržet. A teď jsem odbočil a zapomněl jsem, na co jsi se ptal. Ne, to bylo v pořádku, to je v řádu toho. Já navážu rovněž tak jedním dotazem, jaký byl tvůj vztah s tatínkem?
No, popravdě řečeno, na mě moc času neměl. Jsem rád, že mě dal studovat hudbu, ale on psal svoji hudbu. Když měl čas, zašel na fotbal, nebo přišel pan Ladislav Jacura, což byl jeho dvorní textař. Viděl jsem u zrodu, jak se rodí nové písničky, ale výchovu a starost o domácnost to měla všechno moje maminka a jsem jí za to moc vděčný a možná, že jí ještě dneska večer poděkuju. Výborně. A teď k té další ukázce. Jak vznikla ta následující skladba s anglickým názvem Five Pieces, tedy pět kousků nebo kusů pro violu a harfu? No, pro violu to vzniklo nejdřív. Jsem se potkal s Jitkou Hosprovou neuvěřitelným způsobem. Seděl jsem u Karla Wagnera ve studiu, řešili jsme nějaké svoje problémy vydání desek a on přerušil mě, říkal, počkej, ať něco pustím. Pustil mi krásnou nahrávku ze solovou violu a jsem říkal, kdo to hraje? Říkal, Jitka Hosprová, geniálně. Jsem říkal, tak jí zavolej, já jí něco napíšu. Říkal, neblbni. Fakt? Zavolal Jitce Hosprový a řekl, hele, je tady Pepík Vejvoda a chtěl by ti dělat co napsat. Klaplo to, do roka byla na stole skladba Parafráze pro violu, měla premiéru v Obecním domě, hrál jí Sočr a bylo to k 90. výročí založení Československého rozhlasu. Potom tato dáma mě seznámila s Katkou Englichovou, já říkám, dámy, mám prosbičku, k 70. narozeninám na Hamu dělám koncert, bude tam Alfred Strejček, bude tam Jirka Hlaváč, bude tam Milan Řeřicha, bude tam Sukův komorní orchestr. Nezahráli byste mi na tom koncertě? No tak napiš nějakou skladbu. Napsal jsem pět kousků pro halfu a violu a my si kousek můžeme pustit. Je to z toho DVDčka, který tady máme? Je to z tohoto DVDčka. Jozef Vejvoda, zmínil jsi okruh spolupracovníků jako Alfred Strejček, Jiří Hlaváč. Tyhle pánové byli už hosty v našem pořadu a já se těším na to, že i s Jitkou Hosprovou, i Kateřinou Englichovou, ostatně s tou, my jsme se seznámili v Japonsku na výstavě, kde jsme dokonce spolu byli na jednom pódiu, takže budou našimi některými příštími hosty. Ale
Když jsi psal tu skladbu, myslel jsi na to, že to je pro tyhle dvě krásné dámy? Inspirovalo tě to nějak? No, myslel jsem, že nemůže být pro tyhle dámy žádná moderná abstrakce, tak jsem je snažil se takhle pohladit a snad to vyšlo. A co bylo inspirací k tvé jiné skladbě, virtuózní skladbě, kterou naprosto skvěle interpretoval Milan Dřeřicha? Já ji znám z nahrávky, tam jsou tak těžké kousky a ty jsi ho vůbec teda nešetřil. Je tam inspirace jazzem? Určitě. No ale já jsem Milana poznal, on hrál kdysi v České filharmonii a pak se mu tam přestalo líbit a chtěl na vlastní nohu a chtěl dělat úplně jiné věci. A zjistil jsem, že to je geniální klarinetista, když měl v Praze workshop klarinetový, přijeli lidi z celého světa a na závěr říká, tak napiš něco, když tam budeme skvělý klarinetisty, ale napsal jsem klarinetový kvartet, který mi tam zahráli a viděl jsem, že to je mistr světa. A říkal mi, tak napiš další nějakou. Napsal jsem další skladbu Davida Goliáš, která je právě na tom DVDčku, hrála se na mých 70. A já jsem nevěřil vlastní oči, když přišel na zkoušku a zahrál tak brilantně part, který jsem mu vypsal mimo krátké části v kadenci. Nevěřil jsem, ale ani mý kolegové v orchestru nevěřili, že to je možný na klarin zahrát. Prosím o ukázku. To se povedlo. To Milan zahrál krásně. Musím mu poděkovat. Skvěle zahráno, skvěle napsáno a dokonce i v ten vtip, že tam v závěru se objevily motivy Škoda lásky, to se nedá prostě, to je všechno. To byl podpis, no. To je všechno propojeno. Milý kamaráde, ty jsi vzpomínal, že tatínek neměl až tak úplně na tebe čas. Já se teď dotěrně zeptám, jak je to s tebou. Já jsem tady zatím měl možnost schlédnout a vyslechnout takovou přehlídku tvých aktivit. Měl ty jsi čas na své dcery a na svou rodinu? A pozor, je tu tvoje paní, tak... Jasně. No, snažil jsem se trochu víc než můj tatínek a starší dcera Monika už v 9 letech psala vlastní skladbičky. Pardon, to je, máme fotku, to je ta vlevo. Vlevo, ano. Ano, a vedle ní je tatínek, toho poznáme. No. Toho poznáme. Pak jsou vnoučátka, Betty, Nicky, to jsou stří malých hlásek
tři vnoučátka, kterým jsem věnoval skladbu. Vlevo Monika, vpravo Zuzanka, v prostředku Víte a za ním ještě to jistí táta. Můj tatínek. No. Krásná fotka. Se Zuzankou. No. To je po premiéře tří malých lásek, vnoučátka mi přišli s pardubickou... Skladbu, kterou si věnoval vnoučatům. Vnoučatům, oni mi přišli popřát a poděkovat s pardubickou filharmonii. Bylo to nesmírně dojemné, protože ta skladba byla s citem napsaná pro ně a oni mi přišli na pódiu dát kytičky. Rozplakal jsem se. No. Tady... A to je Květuška. No. To je moje žena. Ty jsem napsal jednu skladbičku. Jenom jednu? No několik, ale no, jednu bych rád zmínil. Jednou jsem měl na Vánoce dárek pro ní a nemohl jsem přijít na žádný dárek, tak jsem napsal polku, nezvykle jsem napsal hudbu i text. Tu polku naspíval Pepíček Zima, pak ještě nahrál jeden světový orchestr, který se jmenuje pan kapelník Ernst Mosch, s dechovou hudbou prodal 40 milionů desek. S dechovou hudbou, když někdo prodá 40 milionů desek, to o něčem svědčí. Tento pán mi nahrál moji polku Květuška, kterou já jsem věnoval pod stromeček. A když... co k tomu dodat? Myslím, je tam všechno. To je příležitost poděkovat našim manželkám. Já se připojím teda nenápadně, především... No já Květušce chci poděkovat, že se o mě tak stará. Nebejt, já bych nikdy takovýhle věci nenapsal, nezahrál. Je to veliká pomoc a takovou polkou člověk může aspoň poděkovat a děkuju Kytěnčku. No a já se tak nenápadně připojím a své ženě taky děkuji za podporu, jinak bychom tu nebyli. Ty jsi zmínil Josefa Zimu, on to byl skoro jako člen rodiny. Je tomu tak? No, poznal jsem ho v roce 63, když jsem dostal na černo angažmá do divadla ABC. Studenti nesměli být zaměstnaný, ale šéf dirigentem v ABC byl pan doktor Smetana, vedoucí oddělení na konzervatoři, tak on mě tam přihlásil a směl jsem hrát. Tam jsem se s Pepičkem Zímou seznámil. Utužili jsme přátelství a když jsem v roce 92 obnovil Vejvodovu kapelu, poprosil jsem ho, jestli by mě naspíval všechny nejkrásnější tatínkovy písničky. To album se jmenovalo Škoda lásky. Už v roce 2006 jsem dostal platinovou desku za 44 500 prodaných nosičů a s Pepičkem Zímou jsme odehráli mnoho televizních pořadů, mnoho koncertů. Poslední koncert živý, který byl 28. října v Bratislavě, byl to československý večer, kde si objednali pana Gotta, pana Zímu a pane Zímo, ptali se ho, a kdo vás bude doprovázet? A on řekl Pepík Vejvora s Vejvorovou kapelou. A bylo to. Čili z toho plyne, že opravdu naše přátelství bylo vřelé, znal se velice dobře s tatínkem a na Vlachovce jeho pořadu jsem mu mnohokrát hrál. A já myslím. Ale měl jsem mnoho příležitostní výjimečné koncerty s ním zahrát. Máme tady možná A já myslím, vrček. Že ta následující ukázka to dokumentuje. Poprosíme o ní. Jsem hrozně rád, že vás tady dneska mohu pozvat na koncert Vejvodovy kapely, kterou řídí potomek slavného z Brslavana, kamarád, skladatel, hudebník, aranžér. A během posledních dnů i pětinásobný dědeček Josef Vejvoda. To pochopí, pozná rytmus srdce Evropy, nedokáže klidně stát, mnou cítí žilky hrát. To přece nemůže být náhoda, že Vejvodu nahraje Vejvoda, kde skoče dál, to pokračuje dál, srdce hraje stejně jako tam.
Už kamarádi, už je to dávno, co z bálu vrcívali jsme se ráno. Už kamarádi, už nepomládně, teď sotva větři bylo tak zvládne. U svého stolu jsme přesto spolu a spolkou s doma nám navlada a hudba sládí. To ale musím doplnit. Ano, doplnit. Když se blížilo z té výročí narození mého tatínka, řekl jsem, jak já bych tomu tatínkovi za všechno poděkoval. A napadlo mě nejlepší napsat polku a věnovat mu ji ke stému výročí narození. Poprosil jsem Miloně Čepilku, s kterým jsem byl veliký kamarád, protože v divadle Járy Cimrmana hrál Karel Velebný a od prvních představení divadla Járy Cimrmana jsem hrával já z SHKV vždycky druhou část koncertu. Miloň řekl, jo, to je skvělý nápad, uděláme. Udělal krásnou verzi, to přece nemůže být náhoda, že nám Vejvodu hraje Vejvoda, a pokračovalo to krásně, ale refrén, co napsal, se mi nelíbil. Tak jsem říkal, Miloni, prosím tě, zkus vzít ty nejslavnější písničky tatínkovi, lépe řečeno hesla, už kamarádi pomalu stárem, už je to dávno. Zamontuj to do toho tria, on to zamontoval úplně krásně a je to teďka skladba, kterou na Zbraslavi, pokud máme koncert nebo se hraje festival Vejvodova Zbraslav, tak je to už jakási hymna, kterou všichni lidi znají a zpívají si. Já jsem v sedmém nebi, že ke stému výročí jsem mohl napsat takovou skladbu, protože představ si, ta skladba zazněla na Pražském jaru. Dirigoval ji Libor Pešek. Můžeš mít větší poctu? Nemůžeš. A prosím tě, co to byl za koncert? To bylo v Saská aréně? Takový... No pozor, Saská aréně to byl neuvěřitelný koncert. Pan Šimáček vymyslel název koncertu. A my tam máme i fotky. Jo, i fotky. Dechovka máme. Byla, je a bude. Já znám mnoho lidí, kteří říkají, já můžu jakoukoliv hudbu, jenom ne dechovku. Prosím tě, jenom ne dechovku. Velice známých a slavných lidí znám, kteří tohle říkají. Ale když jim řeknu, až prodáš 40 milionů desek, jako Ernst Mosch, nebo přijde do Saská arény 10 tisíc lidí na dechovku, tak se jí snad přestaneš smát. A já jsem takový koncert zahrál, jestli tam jsou nějaké fotečky. Nehrál jsem tam sám se svou kapelou, hrál tam víc orchestrů, ale dechovka byla, je a bude, je krásný heslo. Pepo, skladatelé mají tu obrovskou výsadu a dar, že se ze svých citů a emocí mohou vypsat, vložit je do svých skladeb. Asi ne náhodou vznikla kdysi píseň, které si napsal hudbu a výjimečně i text. A věnoval si ji oběma rodičům a jmenuje se Maminko má. K tomu není co dodat, poslechněte si. Tato a mámo, já moc vás rád mám. I když jen v duchu teď vám promlouvám, byli jste oba vždy mý nejdražší. Jen jsem vás vždycky rád, vás nejradši. Maminko má, má nejdražší. Nikdy jsem nestačil říct se ti do očí, jak rád tě
stačí. Byla stavá nejdražší. Mámo a táto, já děčem jsem vzal za všechno to, co od vás mám. Říci vám, kdo jste mi se mnou, já nejsem sám. Tak. Pepo, tak to je, a my jsme si o tom tak hezky povídali. A nemá, já tady mám rychle ještě dotazy, vzkazy. Dobrý večer, moje maminka po válce chodila tancovat na Zbraslavi k Vejvodovům. Je to tak asi správně, asi se to tam takhle říkalo místně. A moc ráda na to vzpomínala. Děkuji, že jsem mohla na váš večer přijít, paní Eva. Tak to je pozdrav od paní Evy. A je tu pozdrav další, vážení muzikanti, poděkování a připomínka, vážení muzikanti, přátelé, velice vám děkuji za vynikající průvodcovství Škodou lásky. Má to však jednu jedinou chybu, tento pořad by mělo vysílat mnohem více stanic a častěji. Takže pan Jindřich Ťukal z Jablonce nad Nisou. Nás zdraví, zdravíme do Jablonce nad Nisou. A pozdrav, dobrý večer, milý pane Josefe Vejvodo, moc vás zdravím a přeji vám zdraví. Rád vás poslouchám, vaše hudba je kouzelná, přeji hodně posluchačů, ať vaše skladby dělají radost všem generacím. Mnoho let čeká. Srdíček pan Hanzlík od Opavy. Takže, tak pozdrav do Opavy. No a my už se pomaličku a jistě blížíme do závěru našeho pořadu. Já se dívám, který z dotazů, na kolik nástrojů umíte hrát, pane Vejvodo? Trochu na piano, trochu na housle, ale hlavní obor je bicí nástroje a na ten se tady nedá hrát, proto já se vám dneska nezahrál živě, to by nepasovalo, že jo? Ne, ukázek máme dost. Na který koncert nejraději vzpomínáte? Asi jich bylo hodně, ale... No, myslím, že absolutní vrchol je Carnegie Hall. Vy asi všichni víte, Carnegie Hall je asi nejslavnější koncertní hala na světě. A že já jsem tam zažil potlesk ve stoji, poděkoval tatínkovi a poslal mu pozdrav do nebíčka, si myslím, že víc na světě asi už nezažil. Já se všech hostů v závěru pořadu ptám na jejich jisté životní krédo. Určitě v průběhu života ta kréda se mohou měnit. Člověk se vyvíjí, má nové a nové zkušenosti, dobré i zlé. Dopracoval ty ses k jakému současnému krédu nebo už dlouhodobému? No, já už dlouhou dobu přemýšlím o tom, že nejdůležitější v životě je tolerance, trpělivost, vytýčit si nějaký cíl a jít pomalými krůčky za svým cílem. Dál bych to nerozvířil. Krédo Josefa. Nejvody. A tak v duchu tvé hudební, ale i lidské tolerance jsme dnes slyšeli opravdu nejrůznější ukázky. Tak, milí diváci, než zazní ta poslední, dovolte, abych poděkoval vám všem. Zachovejte nám, prosím, přízeň. Příští zase čtvrtek, první čtvrtek v měsíci se, doufám, zase můžeme vidět a slyšet. Děkujeme všem divákům v Salesiánském divadle. No a především děkuji panu Josefu Vejvodovi. Pepo, díky. Já děkuji za pozvání. Děkuji. Díky moc. No a teď už máme před sebou
poslední ukázku hudební a ona má svoji symboliku. Tak tedy. Je to skladba, kterou hrávám na svých koncertech téměř vždycky a když budete chtít, je to ještě tu poslední, ale můžete si ji zaspívat, možná někteří z vás ji znáte. Poslechněte si. Děkujeme a mějte se krásně. Jak tak na to koukám, tak to asi bude tři přídavek. Tak ještě tu poslední, dámy a pánové, Vejvodova kapela. Než dobrou noc si dneska dáme ještě tu poslední si zaspívám. Let's go.